To vypadal dobře. Je tomu vidět v obličeji, furt by to nešlo. Takže to, s čím si tady hrajeme teďka, to je samozřejmě mě určitě úspěšný, protože to, jak vidíte, tak to se bavíme o nějakých 40 tisících. Tohle tam lehkým provedení, pokud je to těžké, tedy je kyselina a olů podobný, tak už se bavíme o 100 tisících za rok. Vidíte, že to všechno v jednom kuse, součástí jsou horníky, součástí jsou rukavice, zavírá se to celý potom plynotěsným zipem. Plynotěsným, kdyby si usral. Samozřejmě pan kolega nás bude dekací přístroj. Máme dekací přístroje s otevřeným okruhem, to znamená, že nedecháme to na plyn těsnění, že kdyby si usral. Ale to, co nadechneme z té bomby, tak vydechneme ven. A tím, že jsme uzavření v tomhletom igeliku, tak se to samé celý nafukuje. Takže to znáte určitě z těch reklamních Michelin tady. Takže úplně stejně potom vypadá. Nafouknem to. A ten přetlak uniká potom tajenstvíma. Proč se dělá takový opičák? Protože kdyby tam byla někde malinkatá dírka, tak ten přetlak bude utíkat tou dírkou a určitě se dovnitř dostane ta škodlivina. Takže přetlakový vlek je mnohem bezpečnější než nějaký tzv. Rovno tlakej. Tam se pohnete, ono to vyfoukne, že jo? Pak se zase narovnáte, ono to nacucne, pak se divíte, že máte pruhovaný pupek, protože jste si tam nacucli nějaký sajebek. Tak. A to se stává fakt příklad, že Je velký, a i tak je malý. taková rukavička. Konečný ty zkoušel. A to by bylo dobrý do sněhu. Jo, no. Do rybníku. Hej, no jo, v zimě se kopat. Něco. Patří do školy, uneslo. Tohle je normálně na ten dejkací přístroj samozřejmě. Ne, patří do školy. Vidíte, že sám by se do toho v podstatě nedostal. Ještě bych měl tabličku na molitan, já jsem předu na šilku. Proč? Protože když se mu to orosí, tak si to molitanem kapitolu samou pro sebe je spojený, protože pokud máte ještě rád do sebe, jo, tak je taky sranda. Samozřejmě ten vstup, který si nesete, tak už nic extra neděláte, tak vám vydrží na půl hodiny. V případě, že budete makat, tak vám vydrží na 20 minut. Tak si než někam dojdete, než něco uděláte, než musíte se vrátit zpátky. Takže to není žádná strana. Tak. Zapínat ho to nebudu, aby se mě neudusil. Ne, jo, jemu to nevadí. Ona mu tam usere vzduch. Škoda nebude. Tak jenom do pasu. Jak chci vidět, jak to má přes palici. Já taky. To ti stačí. Natáčíš to zbytečně. Neuvidíš to. Já jsem foťák, tam ti památe. To je dobrý, já to natáčím. Tak si jo. Postav se mi tady k ním. Ale čočka. Kroťo, zamávej. Kroutil, zamávej! Zamávej, Kroutil! Kroutil, zamávej! Chudák Vanda. Tak, chce se někdo na něco ještě zeptat? Co jsme ještě tu plynovou masku? Máme ještě Přesvědčení. Takže to půjde na kontrolní otázka. Proč si myslíte, že třeba k vodě nechodí hasiči jenom s tímhletím, s maskou? Že by popálil oheň. Byli by plešatý. Po chvilce. Že by to ožehlo. Bavili jsme se o tom při tom požáru v tom bytě. Co se stane? Škodliviny klesají, takže jsou tam nějaký škodliviny. A já vám řeknu, že tohle všechny škodliviny odfiltruje. Proč to nenosíme? Je to škaredý. V místnosti se spotřebuje všechen vzduch, tam už není volný kyslík. Takže já bych si to sice nakrásně odfiltroval, ale dostal bych se pod 17% kyslíku, což netrénovaný nerozchodí, jo? Takže proto si hasiči nosí vzduch v flaškách sebou. No tak na to. Že v té místnosti nemusí být kyslík na dýchání. To, jak jsem říkal, že se tam otevřou dveře, tam kyslík nahrne, všechno to splane explozivně.
Házet pod flašku. Blbec hodil pod flašku zavřenou do ohně. Napadlo nějaký kontrolní otázka. Napadlo někoho takový nesmysl, že by šel k hasičům? Dočky. Tak nám se nedostane ani kdyby tam opravdu chtěl. Proč? To nemá inteligenci. Kdyby tě to jako nepřišlo, Se nedostane na střední školu. Kdyby tam chtěli. Máš to vzít na hlavu. Já to chci. Máš v lavici přihlášku na ten cyklisták. Chci to. Už to má kočák. Guma. Nechci. Skopě, ať si to vezme. Já si to na hlavu. Piči má teď po pořadě. Dobreč. Ne. Dělaj. Hony, Abych to klidně se našla bod G. Smrdí Kdo to. hledal bod G, mám bod G. Vypadal si jak... No, Bude to na Facebooku a na to mi YouTube. teplo. Máš moc. Ne, ale tak si to užijte, ať vás to vzal na kolik, co se mi abyste to, o čem jsme si tady Jo, povídali, do tvojí už jsem přijmutý, takže pohoda.